Nejdůležitější věcí v hlášení zastávek tramvají a autobusu je výběr správného hlasu. Vybrali 3 adepty, s námi natočili 3 snímky, pak je pustili v autobuse, stáli, komise stála venku a posuzovala. No a údajně prý mě bylo nejvíc slyšet. Přestup na metro, zastávka, celkově v síti Pražské integrované dopravy přes 4000 zastávek, takže udržovat ten systém a namlouvat každou jednu zastávku opravdu není nic jednoduchého, navíc ty nahrávky se po čase obnovují. Každý si myslí, že vlastně musím tu jednu větu říkat mnohokrát, 4000krát, není to tak. Musíte si představit stavebnici, která má určitý základ a do toho se vkládají jednotlivé stanice. Ty nahrávky vznikají postupně podle toho, jaká je aktuální potřeba a slouží to nejenom běžným cestujícím, ale i třeba nevidomým. Nástup nebo výstup nevidomého. To hlášení by mělo vlastně lidi jednak informovat, ale i zároveň uklidňovat, aby v té dopravě, kdy jsou většinou plní stresu, spěchají, tak aby je tím procesem provázel nějaký příjemný, uklidňující hlas. Snažila jsem se vždycky do toho vnášet vědomě přání, aby ten hlas působil klidně a aby působil proti agresi, proti vzteku a proti těm všem ošklivým věcem. Hlas hlášení zastávek a dalších informací je důležitou součástí celého systému veřejné dopravy. Každá změna pak vyvolává většinou bouřlivé reakce. Věra Dušková, Televize Praha.